Tak, už jsem tady. Mám tady zase hoří lávový jezero. Houby najdu. Tady bych si mohl udělat houbovou polivku, ne? Aha. Yes. Jo, tady je. Jak ono to bylo takhle, takhle. Jak se to do toho cpe. Ah, nice! Můžu se napapat. Okay, tohle vezmu. Jo, krávy nejsou, ale houby jsou. To je divný. Hele, vesnice. A nějaká vymožená. Wow. Nic, krávy asi nebudou, doufám, že ve vesnici a tamhle mají nějaký stromek nebo co. To je oltář. Tak já tam se běhnu. Mě si fakt hodně ublížíš. Musím dát pozor na ty potvory. Nevím, třeba se dají osedlat. Ale zatím je zkoušet nebudu. Tak jo. Když budu mít 4 kůže, budu spokojený. Tak. Kde jsem? Tady. Vesnice. Abych věděl, jak je to daleko. Jdeme zkoumat. Chleba. Fajn. Horší bude dostat se domů. Sedlo, to už mám druhý. Nic nechci. Mě zavřel. O, líbil. Si tady zůstaň. A tady by mohlo být něco, ne? Papír. Kartograf bych si mohl udělat. Čiču tady mají. Jo, ty jsi malej, čau Mindo. Čau Mindo. Za 10 uhlí? Proč ne? Za klej, ten je taky v pohodě. Jsou tady ještě nějaký baráky tam nahoře, ale tam nejdu, já jdu dolů.
Uhni. Nějaká vězeňská vesnice, ne? A? Nepokládej to pořád. Další týbel. Tohle vypadá jak maják. Chleba. No moc bohatý nejste. Kompas! Jasně, kartograf, kompas, co ještě dalšího? Tak. Tenhle chrání místo golemů je silnější. Vesnice. Má. Jedna kůže, fajn. Další. Musí to vážně pak dostat domů. Byl velice zajímavý. Balíky slámy, tam se nedostanu asi. A je tady i terakota, takže jako super. Budu se muset vyspat. Ukaž, co tu máš dobrýho. Tak, kde jsem ještě nebyl? Nemají studnu? Jo. No, já se jdu vyspat na zem. To je Minda. Čau Mindo. Ahoj. Jsem asi byl. Já u tohohle jsem rozhodně nebyl. Co kudy se tam leze? Jedna torče. O, další sedlo, dá se to stakovat, nedá, to je pitomý, tohle jim tady nechám. Tak už mám jednu nugetu. A dokonce dvě. Fajn. Ochu, ty mě otvíráš? Je takový mak, lidi mají zlip. Sorry, nahrávám tak asi kvůli tomu se to trošku laguje, jo. A nemělo by to být znát přitom. Tolik. Tady nic není, kromě koberců. Knihovny. Kaktus, fajn. No asi budou ty poddaní, co nemají vůbec nic. Nevypadá to tak. Patro. Další kompas. Další papíry. To třeba ten batoh udělá, kde je kůže?
se nezdá, ale on je to dost velký. Kdybyste se nedělali, mám automaticky otvírání dveří. Ty se bavěj, já vás nechám. Dílovny. Terakota, obilí, brambory, nic z toho nepotřebuju, už mám. Jo, teďka tamhle nahoru. Tebe jsem nebyl. Vylezo. Nedrkej do mě. Si tu nech, si tu nech. Tyčky taky. Prej, vypadni z mého baráku. Tohle kdo postavil? Nechci s tebou obchodovat, běž. No běž na stranu. Tam nevidím. Kaldron, sice by se hodil. Brát ho nebudu. Tak já neprojdu. To je na svíčku, jasný. Žena není doma, tak asi proto. Já už nechci chleba, chci další kůži. Mají dobře vygenerovaný ty vesnice. Ty nic nepečeš, tak neotravuj. Maso. Ještě musí být smeltr. Hele, bedna. Emerald. Nic. Jížka. OK. Vyhni na stranu. Karol.
Už nevím, kde jsem byl. Kde jsem byl, to je jasný. Že těch golemů tu mají, těch mystických. Takže ještě asi tyhle ty dva baráky a tohle to jo. Nic. Nevím, na čem tam stojíš, ale dobrý. Ježkovi oči, ještě tu mají doly, nebo co? No? Tady mám krumpáč. Tady nechám. Ne. Jsem, jo, ještě tamhle ty dva. Skoro na konci. Ale nepěstujou tu krávy, tyjo. A je to fakt mega vesnice, když tak jako vezmu kolem a kolem. Kaktusy nechci. Hola. Tohle nejde otevřít. Volná. No, nechci. Tady suše maso. Další kompas. Jsou prázdné mapy. Ještě tady. Krávy žádný. Obilí. Jiné. Jsem jako pěkně daleko, jo, od baráku. Dobrá, já to stočím a jestli najdu nějaký kůže nebo krávy, což pochybuju, tak někde tady, když budu na mapě.